je fakt na něco horší. Jestli prostě ztrácet elo a dostávat čočku a hejt, protože hraju špatně. Nebo prostě hrát proti cheateru. A nebo zažívat tohle. Taky to je aktuálně CSko. Dnes řeknu hodně Odinovi, potom Hapexovi, Louce, Lovce, Skinnyboyovi děkuju moc, Dave EU, Benzimu, Yukimu, Matesovi a Venomovi. Díky moc všem a pokud dáte like a odběr, budu samozřejmě ještě radši. Třeba 300 lajčiků bychom mohli dát, ne? Tady další video a dneska se nacházíme na Faceitu. Ale nenacházíme se na mém normálním main účtě Faceitu, ale na mém nemůžu to říkat smurf účtě, protože nemůžete mít víc smurf, že nemůžete mít víc účtu na Faceitu. Takže tak. Každopádně proč nehraju normální Faceit, nebo proč hraju tady prostě na tady tom účtě? Důvod je jednoduchý. Že na Faceit level nějaký 9, co tam mám, nebo 8, skoro ne, 8-9 přelomně, tak něco takového. Buď fakt nejhorší 9, nebo nejlepší 8. Na to si teď nevěřím, že jsem dlouho nehrál. Jenže samozřejmě zahrá si matchmaking na globálu i prime, prostě tam riziko, že budou cheatři, je fakt tak velký, že prostě mi to nestojí za to. Tudíž tohle beru prostě jako nějaký rozehrání, zpátky se dostání do hry, protože aktuálně čekám ve Valorantu na ranket, který má přijít někdy tenhle ten týden, takže to pak začnu hrát samozřejmě, ale chtěl jsem se prostě zahrát CS normální hru. A takže abyste si jenom nemysleli, že se budu jako honit ego nad nějakýma horšíma hráčema. I když asi on moc horší nebudou očividně. Proč tenhle crozer, protože aktuálně ve Valorantu používám přesně tenhle crozer. Když mi to s ním prostě nepůjde, tak ho změním. A jenom nějaký statik k tomuhle účtu, mám tady 70% win rate a 2,23 KD. Takže aktuálně teda sedm winů po sobě. Sedmičkový streak winů, tak uvidíme, jak to půjde dál. Tak začínám za téčka, no ten knife run byl fakt hrozný, ty vole. Hello. A jako fakt nemluví, jo, fakt prostě nemluví, oni nemluví, ani jeden guy, vole. Fuck, to je na hovno crosshair, vole, já nedám tolik s tímhle crosshairem. To je lepší, teď ho vidím konečně, ty vole. Jakože má AKčko, tak okej, tak long spray s tímhle fuck bez šance. Komu jsem to hage, vole, jo? A tak běžte, vole, bejtři. Do píči! Proč tam musel stát takhle ty gajové? Kolik jsem tomu lezal? Hage zase, vole. Nic? Bože, a ten guy proč pořád sedí za tím triplem, třeba píkne? Ten hraje fakt dobře ten guy, ten neví co dělá, vole, ale hraje dobře. Bože. Behind. Fuck, tyhle gaje jsou úplně mimo, co to je? Kdybych měl ty gaje proti nám, tak OK, ale tyhle gaje, co mám v týmu? On pušnul tu rampu, vole. Já se vlezu do toho svého smouku, bože můj, já jsem fakt retard, ale...
Ten spawn úplně perfektně toho zmrda, co tam každý kolo byl, a on tam teď samozřejmě není. Jungle. Ach jo, ten guy si dal kill, ale... Jako, odkud jsou, že mají 130 ping prostě. Philippines, aha. Můj vod, jsem to tam guy smoknul, aha. Ten smoke je moc deep. To nemají čas, ne? Mají čas, vole, já nevím. Bože! Takhle close prostě. To je tak... Je, jakoby, OK, misnul jsem, ale... Protože jsem půl senku ty na to dostal iritaci. Dá se říct, že jsem dostal iritaci. Prostě jsem byl iritovaný z toho smoku, co hodili na šel, protože byl stejně useless a já jsem nemohl pušnout ten konektor. Já fakt nevím, co je horší. Jestli prostě... ztrácet elo a dostávat čočku a hate, protože hraju špatně. Nebo prostě hrát proti cheateru. A nebo zažívat tohle. Taky to je aktuálně CSko. On mačkal CTRL, to se dá? Mě musel týpek ubrat tím AV a mu dal hlavu? On mi dal hlavu za tu skoku, OK, ten guy je fakt lucky trošku, jakoby, no. Ten, co je trochu AV, OK, ten by se random a ten guy je fakt jako lucky. To jsem nepochopil, proč stál tam. Fuck, já prostě s tímhle ani ten Crozer ještě. Já jsem prostě iritovaný z té hry, vole. Nevím, vole, jak to, že prostě vyběh tam na jedno late takhle. A oni fake kroky, ježiš. Já ho neviděl, what? Tak já nevím. Jako mě už nezbývá jenom nic jiného, než jít hrát Valorant, nebo jako, já nevím. Co mám dělat? Co mám dělat, mi řekněte. Jako jenom budu rád, že dáte odběr a like, samozřejmě. Tak jo, ahoj.